Hele, tady se dobře hledá tou parabolou, protože je hned hunt a on jde jakoby, je slyšet prostě, jak rychle běží a to. Víš? Jo. Takže jedeme režim výzvy. Nejsme si jistý vůbec ničím. No počkej, to, že já mám kadidlo, ještě bych se musel zapek teda. A jo, ty vole. Ty jsi tam kadila, vole. Počkej, to, že mám kadidlo, MF-ko. Jo, a pojistky nefungujou. No, jsou rozbitý, jo, jo. A ještě... Co ještě si můžu vzít? Helenku a parabolu, vole. Ty když parabolu stačí, když má jeden, vem něco jinýho. Jo, a schovky nejsou. Nejsou, nula, jo, no, no. No, když nejsou, ale jsou bez důkazu, ne? No, bez důkazu, no, ale tak MFkem nebo tím najdeš. Nebo můžeš fotit, vole, rychle, kdyby na tebe šel duch, tak máme prachy. Lepší 10 než 0, ne? No, počkej, já mám ale jenom dvě... Počkej, já mám jenom... Ty, foťák, kadidlo a MFko, dobrý. No. Tak jdem. A mluv do hry. Dobře, rozkaz. Ten tak. To je hunt hned, vole, připrav se. OK, jsem ready. I'm ready for this. Tak dělaj, já chci slyšet. A tady musí být nějaká pseudoschovka. Tohle to je jak Outlast. Tyhle. A tady byla ta schovka za tou skříní, ale tady není. To víš, když jsi tady se mnou, on se bojí. Co mě bojí? Tady dobře. Ale pod schodama možná, ale. Jo, tady jsou vlastně ani prokletý. Jinak, duch má 150%, nemáme důkazy. Pod schodama, vole. Jo. Tam jsem vždycky chcípnul. Nemáme důkazy, nejsou tady žádný hiding spoty, máme nula sanity. Nic nefunguje, nemáme žádný důkazy, nemáme nic, vůbec nic, prostě šajze velký. Ty nehantí, vole. To bude šádé. Ten by hádl těl taky. No počkej, jako nahoře je to celý zavřený, takže jenom spodek. Odchody, tak no. Tomu nevěřím. Jsou tady pojistky, je rozbitý. Máme něco, Bůh. Já se bojím. Pořád. Ty vole. Je tady zavří, no, aha. Tak on bude tady za těma zamčenýma. Aha. Mluví na mě. Hází tam něčím. No jak... Tady to se zavře a jsme v píči, víš to? Jo. No tak skončil hunt, když ti to šlo otevřít, ne? Mluví zas. Jo, Hans skončil. Běží. Help me, I need help. To potřebuji já, ty vole. Nech to, strašíš mě tím. Slyštěla jsem, že odevřel dveře někde, nebo zavřel. Jo. MF-kem hledej, vole. Mám, no. Tady je pootevřeno. Mám MF-ko. Tady vem nic. Tady kost. Tam, jo. Jo. Jsem mohl fotit, tady byl, no nevadí. Tam mě, no. Ty vole,
přemýšlím nad tím. A dej vole, čum, pustý. Já rychle, že těch 100 padé. Pičo, ten cupitám, ty pičo. Hans to extendí, to znamená, že to jakoby na Nightmare. Tak bych, že to asi přestalo, ale. Jo. Já si myslím. No ale každopádně je jako, že když zabije jednoho, tak i druhýho, no. No, no, no. Pětky věk, kdeže to bylo, tak to opadalo. Tady, jak jsou ty, tady. To vzal tyhle druhý. No, jenže k čemu to je, vole. Pešák. To je fakt těžká výzva jak svině. Tak já jsem dead. On zdrhnul. Už vyběhá, jo? A když někoho zabije, tak extendí, jakoby, že plantí dál. Začal další, jo. Říkám, že se podívám, kde je. Ho nevidím, neslyším. Musel přestěhovat nahoru, no fakt, že jo. Tak to jsi měla celkem štěstí. Otázku, jestli jsi tam bych schopná. Ne, musíš tady pohlídat, hajzel. No. No teď musíme si tipnout, co to je, hele, za mě je to, počkej. Já si myslím, že nemá line of sight, vole. Nemá, rozhodně nemá. Nemá, viď, takže to vyškrtáme trošku. Ty vole, ale ne, to jsme tak šikovní, že víme, kteří to jsou. Máme 0 sanity. Nevím, ty musíš vědět, jestli hrála předtím. Ta speed byla rychlejší, než ten byl předtím, nebo byla normální? Stejná. Protože kdyby byl Moroi, tak ten by byl... To je mega. Jin by asi takhle rychleji nebyl, když jsou pojistky v hajzlu. Ano. Takže Moroi, Jin to nebude. Raiju je elektrikář. To se nejsem, no 100% jsem si jistý schopný ho vyškrtnout. Vojčata nepřišlo mi, že by ty chasey byly jiný. Ten by nás našel. Tam je potenciál vždycky. Huntu. A... Tak to příště budeme brát telku. Takže buď to Huntu. Huntu. Dones tam svíčku a podívej se, jestli to... No, příště budu brát aspoň nějaký evidence, no. Který mi něco řeknou, no. Že jsem si vzal, vole... No, to je jedno. Pro koho seš teda? Mrtvej táj, nebo... Huntu. No. Dávám Huntu. Okej, okay, jdem. Andrio má lane of sight. No, já jsem ho teďko omlím odkliknu, že jsem se chtěl zakliknout Huntu, takže ale... Huntu, ale jedem. Necítím ruce, takže... Máme jednu fotku. Yes. Na tom vyrejžujem mlováky těžký. A jo, vlastně. Je to šáde! Jako rily, vole. Bude šáde. Jdeme. Teď bude hned Hans, připrav se.
Bude dole, vole, zas. Nejde jít rovně, totiž. Jo, hm. OK. Ty kakáš? Slyším. Už běží. Ne, tak ne. Jo, už běží, paní se směje. Je. Yeah. Ty vole, počkej, vole. Viděl jsi to, jak mi to zrnilo? Ne. Teď je pode mnou, vole. Konec asi. Já myslím jako, že když jakoby hantí, tak mluvit ve hře asi není úplně dobrý nápad. Just saying. Počkej, kudy jsi tam tady, vole? Ty to dneska taky zamykáš, že mi sem nešlo jít, jo? Ne. Tak já myslím, že to je v patře, že to je, vole, pode mnou a vole, ono to je do, takhle v patře. Tady to je zavřený, ale tady nám... Jo, aha, on je dozadu. Takže to je takhle, vole. Už jde. Hodně rychlá. Ty kokos, co to je za Speedy Gonzálese? No, co se snažím? Já jsem dead. Já už tam. Tak do třetí. Já neměl zrovna vůbec být. Cimek je rychlá, tak... Jo, moro je. Budem spavat furt jednoho ducha, dokud se trefíme. Obake. Ani prd, kdybo rychle jak svině. Obake, jo. Tam je totiž... Dobrý důkazy, dobrý hanty, dobrý, máme aspoň kadidlo. Ale do prčic, ať ty vado... To je problém v tom, že my nevidíme. To je ten největší problém. Kdybych aspoň viděl, jak mám identifikovat podle huntu, když ten hunt nevidím. Protože prostě to... Sračka. Protože prostě to ultrafialové vidění, nebo to noční vidění je prostě nerfnutý. No jak hovnu, vole. Ty vony u tebe a ty nic nevidíš, že jo? No. Takže jiný vybavení si vememe. Na parabolu se asi vyseru. A vemu si kakadlo, kameru. Jsem no, taky kameru, vole. A krucák, a hned jak najde místnost, tak ho tam dám, vole. To je plán můj. Hele, senzor pohybu potřebuje. A baterky můžeme na ně používat? Ne, nesvítěj. Ani UVčko, ani baterka. Tak... Tak to je ale jebejt. Baterky bez baterek, vole. Jo, ne. Vybitý. To je sračka, vem si kakadlo hlavně. Zapalovač hlavně jako, kakadlo. No taky. Jo. Bude hned hunt, vole. Už. Tak poslouchej, odkud. Taky jsem slyšel nějaký kroky. Ne, sem nepůjde. Sem nepůjde. To je plán. Nám dá, ale šel někam zleva, ne? Zleva. No, nebo ne? Spíš jo, zleva. Ty vole. Jsou dudy. Ha! Cetky. Nechoď. No to jsem čeknout, hajzel. Ale není zase tak rychlej. Ale ten obak je byl... What? To bych jako si netyp ani vole za zlatý prase. Nazárek, Nazárka, Štefane. Asi konec, ale. Čeknu světlo. Jo, dobrý. Šla jsi ze spoda zas, ne? Kdo tady odsvačil?
Už jo. Takže bez lane of sight, jak se máme? Mám se dobře, ale jsem utahanej jak kotě. Ty taraní mě na mě vycucává, tak nejsem ani zvyklej. A teď jsem byl v posilce, takže jsem úplně kantáre, bolí mě celý člověk. Já jsem dneska ruce, takže to podle toho vypadá. Takže místo MFka si vemu krucáka, zkusím ho tam dát. To sice nestíhnu, protože začne další hunt. No. Ale jinak dobrý, těším se na pátek, až skončí. No, můžu moc sebrat. Těším dveře. No. Pak to, ho neslyším. Jo, je to tady v té růmce. Tady je kadidlo. Z popla, ne? Šák. Nevím. A jak to, že není kamera? Hele, já mám... Já se mám super už všechny licencovaný kalery až na demáče. Oj, no víš to. Hele, já jsem fakt utahaný, já tady úplně mám oči úplně brejta. Si vemeš jak krucák, kakadlo a kameru. Koukám tady na jejich kamery. Já nevím, jestli je vidět orb přes tady to. Jo, měl by být, ale až když se otevře, tak počkej. Jo, jasně. A je tam odemknutá nějaká ta chodba, no. To tam jakoby dvě kamery, jedna ta hlavní. Mhm. Tady ta a pak ta chodba. Mhm. To je jaká chodba? To nevím, doleva nebo doprava. Počkej, dveře jsou... Jsou vlevo, takže podle mě to bude vpravo. Jo, takže doprava. Tak vlastně ta mapa vidět není. Počkej, jsem si nevzal hlavu. Už jdu. Jsem tu. Jsem tak. Už tady mám páru do prdela. Ano, lidi, dám sem krucák. Hnedka jdu pro novej. Já jsem tam jeden dal už. Jo, aha, tak tam dávají, jsem mu ještě nějaký item další. Tool třeba. Kdyby to byla zase vrejta. Mám tady jenom moje páru, čum? Já tady nemám, vidím pár, vole, tak počkej, tak nemám vzít teplo mě, nemusíte se možná ty vzít. Pára jde od hobě, no. No i tady, vole, no, tak asi to není. Jsem plašila možná. Tohle podle mě už ta, to jsou ty zamykací dveře, že? Až ty další jsou, ale nechce se mi sem. Dajte až. Jo, byl zamčený, jo. Tak ten má cenu sem dávat, vole, šťávu.
Kdyby tady aspoň byla pacička, že by si zvyčaroval jedno místo, ty vole. Ale tady je hovno. Nechce se mi tam dozadu, nevím proč. Tady handfoot není, to je divný. Tak to bylo zase šáde. Jenhle to bylo šáde. Jo, hele, krucák už spálený. Takže to je ta hned ta vstupní, já jsem to věděla hned toho, vidíš to? Úplně nebo? Úplně nebo? Ještě mám, myslím jedno. Ještě jeden. Jsem tam světla, aby jsme viděli. Ty vole, to je sračka. On ti do toho kopnul, nebo co jsi s tím udělal? Já jsem dal místo světla kadila, to je jedno, stejně vždycky použijem maximálně jedno. Jo, tak dobrý, tak jsme vychytali aspoň rumku, hnedka zkraje. A co jsi? Dám si pro věci ještě. Tak aspoň to potřebujeme, co potřebujeme, potřebujem? No, můžem... No, jako nic pořádně, když není evidence, vole. Aspoň třeba kdyby kopnul do knihy, že nepíše, vole, ale to asi takhle nefunguje. Wow. No, zkusím pana Bolu, no. No, foťák, kdyby náhodou to byl fantom. Ty světla, no, teda mi pomůžou, protože stejně mám nula sanity. Ahoj. Nazdar, myšičko, ahoj. No, ono to bylo bančí, to bylo... Byl ven jak hovada. On se spawne na pěču. Já tady zasoluju. Jo, jo. A už prošlapal něco. Ne. Tady u sebe žádnou nemá, víš. Už tady. Za to piano tam se dá schovat, no. Asi jediný spot, kde se tady dá. Ale teď přestal, no. Přestal hantit, hajzel. Já jsem ráda, že tu výzvu jsem dnes udělala. To co jak dokázala? Cheaty! To nejde udělat. Na pasu. Tak to vrejta. Tak to asi vrejta nebude. 4 dny odhodlání. No ty kokon. A kolik pokusů? No to mě zajímalo, kolik pokusů, co? Mám jenom kvůli světlu. Chtěl zastavit. Nemluví, čura. Cca 4 hodiny. To je strašný, ty vole. Co? Tak se ti to povedlo, jako bez důkazů. Musíš mít pak těžký, teda těžký, musíš mít pak štěstí na to, no. Na druh ducha, no, jinak to asi nepůjde. Máme jeden úkol splněný, takže to je dobrý prachy nějaký. No jako nechce se mu, já to zase seru. Ty na svíčky k tomu pianu, jo? Tady jakoby před, no. Jo, že tam jo, jakoby... Super. Vzádu jsou svíčky defaultně jakoby z mapy. Já mi zasnu světlo, koukám. Prošlápla. Já kadidlo nemám, tak hodně přijď. Stihneš. Schovat takové za to.
Tak Borůvka je dead. Kdyby tam nebylo aspoň těch 150% movement speedu ještě, to je prostě 300 věcí proti nám, vole. Nazdar Volčáku, ahojky. Ta hnátu, hele, minule jsme si mysleli taky, že to je rychlý jak hovado a byl to obake. Konec? Tady jak ležíš? Šel jsem do těch dveře. Co tyhle? On je v té rumce vedle, no. To byli trošku zaseklej. A koho ty pojdeš? Na v jeho rumce jsme nebyli, to nemůže být tak. No ale... No ale ten hunt, který byl před vteřinou, byl rychlej, že? Kdyby kopil do knihy, tak ta je pryč. Já myslím, ta knížka je odkopla. Ne jo. Prý ne. Borůvka mi co přinesla. Přeji si cokoliv. I wish for life, hajzle. I wish for life for Borůvka. I wish for resurrect, my friend. Tak kniha furt je. No ale nevím, chceš, mám tam jít nebo něco typne, mám dál. Říkala, že má line of sight, nebo nemá? Myslíš jo, a pak ne, jo. Přišlo mi, že na začátku byl rychlejší než teď, ale teď byl trošku buglej, no. On tam byl zaseklý v těch křestech, chodil jsem tam jak pičus. A byl, kdyby potenciálně, tak byl, no. Byl jakoby ve svojí rumce, tak to byl rychlejší spíš než pomalejší. Mě spíš trápí to, že on z kraje prostě jednu chvíli byl, jakoby, že nehantil. Vždycky, když jsme tam byli, tak nehantil. Což by tomu byl šáde. Ne, jakoby víš, že když jsme tam byli ve dvou, jsme prošli tím mainem, tak nic. Odešli jsme pryč. No. Jo. No. Víš, jakože, chápeš. No a pak jsme tam byli oba dva, čekali jsme na něj a zase nic. Pak jsem zase odešel a on se spawnul. Nevím, to je jediné, co mě napadá, no. Zkusíme ho. To je jediné, co mě napadá. Tak zkus táje, dobře, já zkusím... Ne, musím zkoušet, tak budu, tak jedem. Tak Borůvka je pro táje, já jsem pro šádeho. Ne, ten Moroj, já bych chtěl strašně potkat Moroje a vidět, jak je při nula sanity 150% movement speed, to musí být tryskáč, ty vole. Ty vole, fan už to odhad, ty vole, no. Knowledge. Prej Moroj. Ne, Moroj musí, to musí by byl, to by musel být randál. No ale i ta táje musí být rychlá, vole. To je ho z kraje, jo. To je ta nebo ten? No, myslím, že ta. Já jsem ten. To je ten nahatej pán, vole. To jsi ty. Pff, já jsem oblečený, neříkej na streamu, že jsem nahej, vole. Aha. Počkal jsem si nevzal čelovku. Mám, no, ale čelovku jenom. Ne, nebude určitě. Ten tak. Máš tak? Ne. A to není na... To je na mě nebo na něj? Na něj. Jo tak, to jo, ukaž tak. Co? Ne? What? Pane. Jsem prostě utekl. Ty vole, to je zas dolů. Nice. A to je zas dobrý.
Někdo zavřel. Ty honí někde, vole. Už. Už. Už dohonil, takže bydlí dole. Půjde se dolů. Pane. Ten tak, pane. Ten tak, pane, dole. Když tak zalezeme pod schody, vole. Rozkaz šefe. Pojistky na sračku. Kde tady zapalovat? Teda vypínač. Dobrý. Pravo je za bednino. To byl sníh, doufám, a ne orb. Tady ještě můžeš, tady si to ještě nezavře. Hele, tady je pootevřeno. Tady je schovka. No, není, aha. A tady je růmka. Tady taky bylo pootevřeno. Zavřelo se. Shit. Už jde. Já zavujím. Já ho slyšel sama. Je u nás, jakoby, no. Ale je daleko, tam bude někde zase někde na začátku. Jo, my jsme vlastně dole. My jsme vlastně sešli dolů, myslíš, že je nahoře? Konec, jo? Teď. Takže je tady někde. Tady je relativně daleko. Já myslím, že bude tady. Tam jsem krucák, mám blbý tučení. Tučení? Ale asi ne, to bych by myšla pára u huby. Když je nahoře, ne? No jo, jako... Já myslím, že kdyby byl dole, že by za náma přišel. Já mám krucák nahoře uprostřed u toho, no. Uprostřed vchodu sem dolů. Slyším zvuky, ale to jsou mapa. Tak já ten krucák domů zpátky. No nic. Jdu zkontrolovat dveře. Chod není hunt. Přijde mi, byl daleko, každopádně. Ale to je ten milink, vole. To by mohl být, no. Furt na něho. Zkus ty senzory, no. Zkusím parabol. OK, hunt. Ale tady jsem byla, takhle jsem čuměla. No. A slyšela jsem... Takhle tam, jo. Takže to bude buď tady, anebo dole, vole. To spíš, no předtím mi se zdálo, že to je nahoře, že by nepřišla, ale... Ale asi to bude dole, no. Chyba nás prostě nenašla, že jo. Já si myslím, že to je tady, vole, jak jsem měla blbý tušení. Já tady ten krucák nechám. On jsem to zatím nic. Takže jsi tam dal kruták. Jo. Okay. Jsem mu dal někam sem. Ty vole, to jim jsi vidět, ty vole, ta blbost. Jo, ne, není. Nevím, co ne. Ne. Tak to je hodnej duch. No. Já jdu pro... To by bylo funny. Ale ona sem nedojde. Tady máš kamer. Tady je, tady běží. Vole. Problikává, takže to není ony. Ne, to je úplně u těch pokojů. Pojď daleko. Počkej, co jsou jiné? Jakou? Jo, takže... Tady. A ona byla tady někde, tady. Ale nevím, jestli skončil Hans, musíš podívat. Jsi daleko, to běž podívat.
Ono to nemá efekt na tyhle ty kamery, jo? Ten její hand. No nemá, že to právě nezajímala ta kamera vůbec. To průmyslová. Takže dolů a doleva. A tam někde v nějaký růmce to bude. Super. Tam někde. Hele, přežili jsme dva hunty, dobrý. A oba. To je úžasné. To je nadstandard. No ale problém je ten, že to je v té části, která se zamyká. Což je velký... Nazdar paní, ale je tam kamera, ale čumí do dveří. Já jsem tu kameru chtěl jakoby gličnout přes... Mohla mě nebo za dveřma? Zamčený má. Jsi byl na té straně u ní? Ne. Ne, jen má mě prošla těma dveřma za mnou. Takže já nemůžu projít těma. Takže ty nemůžeš projít a ona jo, no. To já už tam nejdu takhle. Tak to je kunděc. Tak hlídej. Já budu nahoře a budu vyvolávat hanty, vole. Jo, jo, já si jí s kontrolou v mrchu jednu, to mě zabila. A ona říká, já ještě si říkal, haha, blbečku. Nebyla. Ona si pro mě přišla, ta svině. To mě to jsem nevěděla, že můžu projít tím. Taky ne, taky ne, teď už to vím. Tak já tady budu skrčená hlídě. Aha, to není teda, jo. Zatím. Už jí slyším? Jo, zpívá. Bába. Se srpem. A předtím nebyla? Nebo jo? Někdo říkal, že když seš mrtvý, že se ti nezobrazuje... Jako... Já teď nás třeba zkontrolovat tam. Tak někdo říkal, že když je to fantom lomeno ony, takže když seš mrtvý, tak není vidět efekt problikávání. Ale promiň, ale já ji prakticky skoro nevidím. Já jdu po zvuku. Ne, už jdu. No, tak dobrý, no. Skončil, skončil. No, teď jsem to viděl, jestli to bude fantom, tak vyvrácená, vole, tady té téze. Tak to zkusím. Já jsem zakliklej. Fantom, jedu. Jeď. Kačkáš. Vypadni, dostali jsi to. Já jsem zvyklý na smradichy. Jo. Takže. Takže je to vidět normálně, když jsi dead, ty vole. To je, ne, to není vidět. Ve dvou je to lepší, v solo je to skoro nereálný. Teď to bude mimik, vole. No. Ukáže mi orb a jedem do pět. Jak to řeklo? Čus! Názaro Fiku, kolik je měsíců? 41! Ty jsi úplně zbláznil. Buď ten tak. Čekám na hanta, abych mohla lokalizovat blíž. Já dám zase kadidlo sem, teda krucák, kdyby náhodou, ať jsme safe aspoň tady. Já budu postupně dávat to, no, světla a krucáky. Budeme to přenášet. A jak to tady, jede zase jít dolů, nebo co je? Nedoukal jsem. Ne, jo, jde. Mluvil na mě. Ale nevím, který směrem, prostě tady někde. Tam takhle, jo. Super. To je pozitivní. Já tam, ne, cvakni si. To je pro mě. Jo, je to hantu. Je to hantu, je to hantu, je to hantu, je to hantu, ty svíňo, hantu jedna. Ne, ona zhasla při tom fakt, nevěděl jsem to, ale zhasla. Takže by to teoreticky mohla být hantu, ne. Ty vole, co kecáš, ty je to hantu, no nevím, ne.
Jokaj! Ten tak, jdu hír. Tak dělej hantuj. Počkej, vole. Tady. Byl event, vole. Tak teď jsem byl. To furt tam je asi furt event. A je to asi ta main roomka teda. Ty vole do prcele. No já jsem mi ulila kadidlo, vole, debil. To jasný, já jsem sem dal kruci pisk někam. Tak vylez ven. To už nás teďka nezadrbal. Ty vole, no dal nám šanci. Co se stalo, když nejdou pojistky? Kam si dal ten krucák? Krucák dál spíš k recepci. Měl by být, je to tady a u recepce, takže jsou dva hnedka za sebou. Takže by teoreticky... To by být safe. Jo, a co? Počkej, ale ona teď... Tady otevřel. Aha. Tady mám páru. Tady mám páru. Jo. Mhm. Super. Tak počkej, já jdu pro teploměr, vole. Já jdu skapat. Už. Bez ksichtu ještě chvíli. Plesk. Tady někdo, no, tady někdo, no. Na všech, že ta místnost je široká, vole, to bych chtěl pak dát. Dát jeden víc doleva a jen trošku doprava pak. Až. Kadidlo v hajzlu. To je svině. Ty mrcha, mle. No protože vole byly na mě, že jo? Jo, to bylo v tobě se spolu na hajzu. Tak krocánky mám. Tohle to já budu hlídat. Už jde. Zemnitř. Zemnitř. Kroky jsem slyšel. Já tak se šlápla svou. Svou. Krocák. Jo, tady ten vpravo. Plus mimik, vole. Ty vole, to je tak těžký ten orb tady, vole, najebat. Já můžu jako duch vzít víc věcí. Duch, jako duch mám dost jisté nevýhody. Mám ti? No. Mě tady rozházel ten nebyl. Vole, tak ale brzdě ty vole! A jsem rychlejší, pojď, dáme závody, pojďte hajzle malej. Zakopni bach schody. Schumacher, konec. Schumacher, hen. Schumacher, ne, to byl Vettel. Ty neznáš formulisty? Sebastian Vettel. Asi Moroj. Byl fakt rychlej, ale mě přijdou rychlí všichni, no. Já jsem moc neumíral, takže nemám to ještě okoukaný. Dávám Moroje. Dej ho tam. Nen. Já zůstávám. Já si tady jedem. Já jdu tu holčičku tady naučit chování. Neříkej to. Pojď ty mrcho. Dá je, no, to bylo taky možnost. Čas v duchově místnosti 2 minuty a byl takhle rychle, jo, ty vole. Změna místnosti 1, takže bůh ví, kde byl teď. Ale skoro jsme to dali. Ty vole, ne. Ne, byli jsme blízko. Dá je, to dá je nebo moral.
Tady je zvaj jak v prdeli. Jistý utrava, vole. No. No. Někdo dolů nebo co? Nekoukal jsem. Už jim pár budu být. Ale asi jo, protože nejde jít ani doleva, ani doprava. Ty vole. Neslyším. Aha. Je tam vzadu, mi přijde. V chodbě. Sem nepůjde, on podle mě vyběh jenom, protože jsem tam byl. Smrad mle, jo? Takže je vzadu na té chodbě. Dlouhý. To je ta špatná, horší varianta. Konec. Jsem rozsvítil, on se mi to hnedka zhaslo tady. Máre. Já si jdu pro věci, já jsem všechno byl respektér. Tam je strašně moc handicapů v téhle výzvě. Ty se musíš orientovat podle huntů, ale reálně nejsi schopný toho ducha vidět, pokud to vole nemáš extra osvícený, že baterku prostě nemáš. Konec. To jedině asi, no. Myslím, že jsi tu kameru jaký viděl ho. Ta průmyslová, celkem použitelná, no. To mi tam nechcel. Viděl jsem tam kameru. A on tady zrovna moc vidět. Zavři, zavřuj. Aha! Ty vole, teďka mi to čumíš. A co? A tak to bylo náhodou. Ty vole. Už jde. Tu vole, se by to zavřel před cifrem. Běží. Taky běžím. Teda snažím se. Čau. Protože nejsem venku. Jsem mohl jak šel dělat přes ty průmysl. Jsem měl udělat předtím, když jsem čekal venku jak Tatar. No, to je jedno. Ta průmyslová kam už. A ono to někdy stačí bez alizorumky. Já ani nevidím. Šla jak kdyby přes ty dveře zamčený, kdyby šla. No. No. Já se podívám. Tady, anebo tady. Tady zavřel dveře. Úplně. Jo, tady. Zabou. Zabou. Ale při hantu. Není hant. Zabou dveře. To Jurej. Teď jsem na to koukal, jak ten debil to zavřel. Já jsem je viděl. No, typnem to, jakoby víc jiného stejně. Zavřel dveře komplet, úplně na férovku. Já jsem to slyšela. Budovka to je slyšela tak, že je to kdo? Já už jsem to trošku vyspojlil. Ale který duch zavírá dveře a straší tím lidi? Myslím jako úplně zavře. Kdo ví? Budovka možnost tam není. A mě prosím tě dojdi, než to zase spustí. Ano, je to Jurej, správně to máte. Máš to až škrtle? Ok, jestli si položím lampu. Můžem. A ten by mě teda nenapadl, ale. Jo. Jako asi... Já jsem to viděl. Já taky. No je.
Ty vole, díky pane duchu, dobře jsi tam dala tu kameru, teďkom budu... Ale vidíš to? Za prvý kamera, ale my jsme si najednou potvrdili oba dva stejný důkaz. Já jsem viděl, jak ty dveře zavírá, úplně z plnej do nuly, jenom cvak a budu vkat. Já to slyšela. Jo, ty už to máš, no. Týdenní režim jízdy, hotov. Ještě já musím. Tak ještě pro budovku jednou. Ty vole, tak teď bude mimik, vole, pro mě, plc. Bude mimik, vole. Ty vole. Dobrý, a za jak dlouho? Hodina 17. Ha, let's go! Pič, juvej, vole. Ty vole, za... Že už to takhle známe, vole, jinak bysme byli v hajzlu. No, kdybys měl... Tak zavřel, no a co, vole, víš co? Kdybys měl nahraných, já nevím, 20 hodin 30, tak tuhle výzvu ani nemá cenu dělat upřímně, jo. Teď bude mimik, vole. Ne, to bude banší, ty na to hnedka přijdeš v první minutě a jedem. Tak jo, kež by, vole. To spojí dolů, ne? Co? Podívám se. Ty vole. Zas dolů, že jo? Něco hodila u mě. Aha, jsem venku. Zase. Kdo to tam s tím vole se rozčiluje, není hand? Dveře. To je zase v té dlouhé chodbě. Hant. Jo, už hantí tam. Problikl normálně, přivzal si dveře. Počkej, to není... Ne. Mně přišlo, že to je ony, no. Pojď zpátky, se můžu přesvědčit ty hajzliku. Vidíš, že to nemá vliv na tu kameru, že je furt hezky vidět, že to neproblikává, nezrní, jak, no. O, teď se změnil. Ne, to se mi zdálo to, jak šel proti, tak to bylo. Zdalo, že změnil. Chtěl bych tě vidět celo. To už je trošku jiná. Ne. Já dovedu, udělám ten klip. Na to naháče se změnil. Já se taky zdálo, že se změnil. Zůstaň tam, ani když taky další hand, což daleko. A maximálně... Tak já jdu tady ke dveřím. No. Budovka to klipla. Nebo klip, je v klipu, no. Takže se podíváme než tak na záznam. Teď se tady takhle změnil. Že jo? Vidíš, že to nemá vliv na tu kameru, že je furt hezky vidět, že to neproblikává, no. Nezrní, jak... No. No. Tady běží vysoký cápek se sekirou, tady hodí otočku, otočka, problikávačka a tady čus. Ty vole. To změnil. Jak to zpomalený, celý jsem ožralý. Změnil. A my obake, jestli to není obake, tak je to skem. Odjíždím, ne, kecám. Počkej. Jo, změnil se dvakrát, myslím, jo. Dokonce, jo. Jo, no, tak jedem, no. Musíme to, tak maximálně zkusíme nový run. Už zase čadí, už to tam zase huláka. Pani. Je 9 hodin, potřebuji spát. Yes! Ty vole, průmyslový kamery OP. Ty vole, my jsme dobrý. Dali jsme to. Hodina 23. Máš to? No jasně. Jo. Fakt, jo. To je jako nejtěžší challenge, co jsem jako kdy jako zkoušel. Jako... Psali to i na tom netu, no. Mějte se krásně, díky, že jste drželi palce a uvidíme se příště. Tak jo, dobrou čus a dobrou noc, než budete ponocovat. Pa, pa.